Jak se jmenuješ? Jmenuji se Kováč Martin, teďko jinak třetí. No, kolik je ti let? Je mi 38 let, maminka mi to dovolila a říkala, že když se budu bavit s kamarádama, tak možná, že mi maminka to dovolila, aby nám to nevadilo. Nevadí. Odtud pocházím z Čína u Prahy, z Nového Čína, z nemocnice se narodil, jinak jsem normálně byl v vesnici tady v okolí a ve městě Cheb až nebo do Mažlice nebo vesnice v okolí. Máma chvilku bydlela na sídlišti, ale potom se odstěhovala a já jsem bydlel s nima v Hranicích, v Vaše, v Plzni a potom v Praze 1. V Praze 1 a Pohodovku. Tam to bylo spíš, já jsem byl takovýhle, vždycky jenom mamka to, pak mě odjel do Plzni s ním, a ona prý, Martin, jdi si na písek, no takhle, Pohodovku, jak jsem říkal, jo, tak si zahrál, pak jsem stál, říkal, kam šel do jednoho bytu, já jsem šel za ním, to začal jsem řvát a počul jsem se posral do toho moru. Pak jsem vylez moje dveří, má přišla k lidi, říkal, ty Martin, co tady děláš? A já říkám, no já jsem říkal, že půjdu domů, ne za tou za mami. A ona plynula, tady nevidím okolo a říkám, no, tak mě potom vzala, jsem posanej, byl to moc. Vidím teďko na zahrádce, mám jí dovolenou od městského úřadu nebo od organizace Vitez. Jinak je to v těch okolích, když se vezmete za nové vsi, v takovém tom prostoru na pozemku je to čtverec je to asi 10 nebo na 5 metrů, tak je taková docela pohoda. Jak dlouho jsem na ulici? Tak, řeknu vám, když by tak přirovnal 21 let. Od kolika let jsi na ulici? Od kolika? Kolik ti bylo? 19,5 asi. 18 a půl. A to jsi chtěl sám, jo? Jít jako na ulici? No, byl jsem chvilku v práci, jako na ubytovně, makal jsem, pak jsem říkal to, že bych se nějak volně uvolnil, tak jsem šel na ulici a Pohodovku, akorát potom stala se nějaká záležitost, nějaká srandička, no to jak jsem chodil a řekla mi ulice normálně, že jestli chci pomoct nebo to ne. Já jsem pak chodil na tam fakt, tam ty kameny, více cesty. A normálně jsem koukal mazec a jako Pohodovku. Rok a půl se o mě staral, jako kolikrát mazec. Ale jo, když vám to řeknu, já jsem byl ve Staňkově v Falfě, jsem to dělal v práci, kopal jsem a pokládal ty kabely, akorát jsem vyšel ven a pak jsem byl půl tady. No a jak jsem byl, potom byl takový problém, co furt dělal, no, kde se flákal, tak jsem šel po ulici, říkám, co budu dělat. No a prý, nevíš, co máš dělat, no a jaký ten pokec, no, teď jsem mi mazec nebo to a prý, no tak já něco myslím, 2 dny potom asi, nebo 2 dny, 10 hodin, tak mi o tom jenom tak řekla, hele Mačky, ty seš ten kluk tam jde z Bažinky, nebo to já jsem to, jako jo, že jsem to byl. No, to jsem já, ale nebo jsem, neříkej to jako nějak tak, to jsem na ulici a naučím tě to přežít, já říkám, jo. To jako budu na cvičáku nebo jako někde bajkal, jako přečí, ne, hlavně si neber igelity nebo pláštěnku a pohodovku. Tak jsem potom byl chvilku, šel to. A jako práci nebo takhle jsem dělal, přividěl většinou na ulice, nebo práci někde si viděl, jako. Právě koukal, kde schání čidlo, otázku, tak jsem ho, kde schání čidlo,
tak většinou při výdělek práce, anebo nakupuju v krámech, v Jeepu nebo v Kopu, nebo v Perimarketu, nebo v krámech třeba Mix, nebo takhle v krámech, nebo v těch večerkách u, jak se říká, u Pulpechu, u Kostela, Zenivetech a Pohodu. Ale většinou jenom tak Pohodu. Těstoviny, luštěniny, fazole, těstoviny a Pohodu. Ale většinou, když bych to vzal, tak maso staňkovská nebo jiná řeznictví, ale Pohodu. Hovězí nebo vepřový a Pohodu. Jo, vařím si doma jídla, těstovinky nebo takhle, Pohodu. Máte ohniště, přiděláte, vařím si jenom Pohodu. Vždycky sundám. Pohodu. Papír nevolím otevřít papír. Takhle. Dáš ho spod. Na to třeba dřevo, vezmeš sirky, Pohodu. Pak ho nechce takhle. Pohodu. A většinou hrnečky třeba na kávu se. Na kávu, dáš kávu, uvaříš a Pohodu, dáš tam vodu. Máš Pohodu se. Máš Pohodu, dáš vodu, pak třeba kávu nebo něco takového a máš Pohodu. A nebo když chceš na Pohodu, tak vemeš třeba vajíčko, salávy, páreček, nakudíkáš, dal bych si něco, knedlíky, vajíčka nebo páreček, vezmeš Pohodu, Pohodovku, pak ochutnáš, tak přisolíš Pohodu, něco podobného. Většinou jenom něco těstoviny, zeleníka, Pohodu. Ale většinou vezmeš na krajici, co? No, to je pro zvířátka, chutovní. Ale vezmeš třeba takové železo. Třeba otázku, pardon, nebo chodil jsi někdo do práce, tak jsem koukal, jo, většinou chodil, nebo takhle prácička, na to, že jsem s klukama jako makal, nebo takhle práce, nebo nějaké věci v Pohodu. Většinou při výdělek, nebo potom školu do práci, nějaké tyhle věci. Tam jsem měl třeba na úřadě práce, sociální ekonomiku, gramatiku peněžní, tyhle věci jako na certifikát nebo na věci místo práce nebo místo takové věcí. Tak jsem... No kluci, když to nevadí, o tom koupání, koupu se ale většinou řeka, anebo když byste vzali, pardon, když vezmeš vodu třeba z bažinky nebo z toho podlí, nabereš vodu s tím, přijdeš třeba takhle, máš dělík, nabereš vodu, Pohodu, pak přijdeš třeba na záhonek nahoru, zaleješ a máš takhle 2-3 litry a plný vody, nebo to a prostě přijdeš Pohodu, namídíš se a Pohodu, pláštíš se. Studená voda, naleješ. Mazat, studí to, nebo prostě úplně příjemný, pak vleze jako prahneš se, úplně mazat, chvilku záš, pak intimní místa vezmeš Pohodu. Naleješ a pak si stoupneš taková Pohodu, říkám, tyjo. Já jsem jak nějaká kachna, takže mazat, tak vlezu dovnitř deku, utři se deku, chvilku, cigárko a Pohodu. Nebo si dáš pivko nebo vínko opět, pak chvilku se jíš mazat deku nebo peřinu opět.
pak ležíš na tom mazat. Spíš ho potom půjdu. Kouká se spokojený. Spíš někdy to je makačka, někdy to je fakt, no jako no. Když máš pohodu, nebo když máš mazat, tak jako jedeš, nebo děláš si. Když máš mazat, tak jako si dáš cígo třeba, dáš si cígo třeba nebo pohodu a doma jako pohodovku doma, chvilku si hraješ nebo takhle a pak máš jenom takhle. Máš nějaký sen, otázka, máš nějaký sen, tak jsem koukal to. A spíš americký. USA takový ty Mystics je to mazat. No okay. Čau, no, Fox.